Matrace Black Horse je ze 3 typů materiálu, a to z paměťové pěny, z koňských žíní, které jsou v madraci kvůli lepšímu odvětrání vlhkosti a navíc zde tvoří nosnou vrstvu tady té paměťové pěny a ze studené pěny. Madrace je oboustranná, ale určitě komfort toho spánku je na straně s paměťovou pěnou. Té paměťové pěny tady 3 cm, nahoře je ještě profilovaná, to znamená, že vytvoří takový menší masážní efekt. A protože ta vrstva není tak vysoká, tak ten pocit vnoření je opravdu ten pocit vnoření, který způsobuje ta paměťová pěna, není tak velký. Navíc opravdu vás pustí jenom trošku a drží to tady ty koňské žíně. Já ji převážně doporučuji studentům nebo sportovcům, váhově asi tak mezi 60 a 80 kg, protože je taková středně tuhá. Takže pro ty, kteří spíš mají problémy ze zády nebo leží na zádech. Z této strany je trošku tuší, takže klidně se může dát i na tuto stranu, ale opravdu ten komfort je na této straně. Výška madrace je 16 cm, je do 120 kg, ale lze na ní volit několik typů potahů.